Hlásíme se vám tentokrát z Salnohradského Bad Gasteinu, kde jako apresky si dáváme tady jednu jízdu na sáních. Takže Bobe, co teďka jdeme dělat? Teď jdeme bobovat na tohle. To Bad Gastein, prý lokálové říkají Gastein. Kerem, tady máme místní rodlbánu a konec kraje, to jde do pěkných toček. Ty mý ošoupaný boty, to nestačí brzdit a hned tady mám jednu zatáčku a my si pomůžeme šmírem, pomůžeme si brzdíme smykem, takhle, takže elegantní technika, trochu pozor na to. Držíš to? Držíš ten provaz? No to nedržíš, co? Asi ne, jako máme obsáně má někde. Tak, kurva. Ty vole. Ty vole, mě z toho bojí kyčle jak svině. Ale to je ta propraladovka, která nás vozí jako nahoru. Stojí osmičku, teďka na druhou jízdu nám dal už nám udělal Sonderpreis, měli jsme to za šestku. Tak to trochu oholíme, ne? Nejhorší to ukážet. Takže ty boty jako moc nebrzdějí, to je jako trpný. Mám nějaký ohlazený boty. Tak jako dali jsme dvě rundy, jak se ti to líbilo, Bobe? Na saních. Bylo to hustý. Vyklopili jsme se jenom jednou, ale já jsem to nechal rozjet. No. To jsou sáně Plchior 001.